A můj největší problém je, že já si to prostě neumím srovnat. Já o tom vím skoro všechno. Přečetla jsem si obrovské množství informací, bílkoviny, sacharidy, tuky, to všechno. Ale vlastně nevěřím tomu, to, co si sama jako najdu, to, co si sama naordinuju. A vždycky jsem raději, když to nedojím, to jídlo, než když, než když, jo. A vlastně si to neumím sama určit, co bych v podstatě měla správně jíst, abych se cítila dobře, abych neměla to, že budu 14 dní běhat a pak padnu a budu muset dát 3 dny pauzu, protože budu úplně vyčerpaná. Práve o tom je naša dnešná konverzácia s Klárou, ktorá má naštudované toho už neúrekom. Vie všetky čísla, všetko, ale neverí sama sebe a svojej rade. A ako sa hovorí, že tú svoju vlastnú pilulku prehltnúť je asi to najťažšie. Takže dnes sa pozrieme na to, ako Klára má problémy veriť sama sebe, ako sa uistiť v tom, že to, čo robí, je naozaj pre ňu dobré, ako si užívať beh a ako mať energiu na ten beh, pretože pre ňu má veľmi dôležitý efekt a to práve ten psychologický, že vyvetrá si hlavu a proste cíti sa lepšie a všetci to potrebujeme alebo mať nejakú aktivitu, ktorá nám v tomto pomáha. Dnešný hovor patrí medzi 15-minútové konzultácie, ktoré ponúkam zdarma ľuďom na to, aby som im pomohol nasmerovať ich na správnu cestu a pokiaľ je tam priestor na ďalšiu spoluprácu alebo pokiaľ potrebujú ďalšiu spoluprácu, tak následne na to nadväzujeme. A pokiaľ máš záujem o takýto hovor, tak pozri si odkaz nižšie v popise podcastu a teraz už ku Kláre. No, na začiatok by som sa spýtal, lebo však rozprávali sme sa už predtým, ale teraz možno je niečo, čo sa odtedy zmenilo a podobne, takže skús mi tak približiť, že kvôli čomu sa dnes stretávame alebo rozprávame. U mňa je to podľa mňa především ako mentální problém. Jo, já nejsem typ, který by se někdy v životě přejídal, měl by problémy s jídlem, jsem spíš jako anorektický typ, že nemám problém spíš nejíst, než jíst hodně, to, jako to mi nedělá problém. Ale teďka vlastně já se snažím běhat a dělá mi dobře na psychiku, na hlavu, na všechno mi dělá dobře dlouhý běhy. Jo? A mám ráda opravdu běhy kolem 20, minimálně třeba kolem 20 kilometrů, ale teďka vlastně už to tělo je nějakým způsobem, nebo cítím, že je nějakým způsobem hrozně vyčerpaný. Ono z toho jde brát jenom určitou dobu. A pak po určitý době vlastně ještě k tomu, že teď beru teda hormony, že vlastně jsem jako po operaci, tak mám pocit, že to tělo je celkem vyčerpaný a myslím si, že jím správně. Já jsem začala jíst vlastně tak, že v roce 2021 jsem potřebovala, byl konečně trochu klid, tak jsem začala schazovat stejně jako vždycky, že jsem začala víc běhat. A začala jsem celkem pravidelně jíst, první jídlo někdy kolem 10. hodiny a poslední kolem 6. hodiny. Ne, že bych chtěla nějak přerušovaný půst dodržovat, ale zjistila jsem, že vždycky v historii mi to dělalo nejlíp, když jsem jedla pravidelně třeba 3x denně. Jo, nedělá mi dobře prostě více jídel malých. A tohle to všechno šlo úplně perfektně. Do konce roku 2021 jsem vlastně schodila asi 16 kilo, ale úplně přirozeně. Prostě zhruba třeba 2 kila měsíčně. Neměla jsem hlad, musela jsem se moc omezovat, jedla jsem dobře, neměla jsem žádný návaly na sladký, všechno dobrý. Pak jsme měli takový těžký covid v prosinci, v lednu jsem si zlomila kotník, to se 3 měsíce nehojilo, pak karcinom, operace a teď vlastně mám přibraný nějaký 4 kila z toho všeho, takže nic jako strašného. Myslím si, že to je úplně v rámci všech těch restriktivních opatření, co byly, nemohla jsem běhat a tak dále, ale spíš do budoucna bych chtěla, aby se nestalo to, že bych teďka, protože je navozený jakoby přirozený klimakterium, nebo umělý teda, tak aby vlastně člověk přibíral a i bych docela ráda, aby to tělo mělo nějaký dostatek živin. Jo. A můj největší problém je, že já si to prostě neumím srovnat. Já o tom vím skoro všechno. Přečetla jsem si obrovské množství informací, bílkoviny, sacharidy, tuky, to všechno, ale vlastně
nevěřím tomu, to, co si sama jako najdu, to, co si sama naordinuju. A vždycky jsem raději, když to nedojím, to jídlo, než když, než když, jo, jo, a vlastně si to neumím sama určit, co bych v podstatě měla správně jíst, abych se cítila dobře, abych neměla to, že budu 14 dní běhat a pak padnu a budu muset dát 3 dny pauzu, protože budu úplně vyčerpaná. Takže vlastně evidentně dělám něco špatně, protože... Pardon, ešte jednou? Stotožňujem sa s tým. Stretávam sa s tým relatívne často. Možno je to moja bublina. Je to pomerne časté v bežeckej komunite. A možno až príliš časté. Možno sa o tom až tak veľa nehovorí. Ako vravíš, je to psychologický efekt a je to kvôli tomu z môjho pohľadu. Máš veľa tých informácií z rôznych zdrojov a tak ďalej a bežci, alebo respektíve stretávame sa často s tými informáciami. Ľahší bežec je lepší a neviem čo proste, alebo dostávame veľa informácií z fitness sveta alebo z fitness community, ktorí sú vyslovene, hej, že obezní ľudia, ktorí sa snažia schudnúť a potom proste máš tie, že máš alebo nadobudneš ten pocit, že potrebujem strašne veľa bielkovín a nemôžem jesť, ja neviem, musím preskakovať raňajky a 2 jedlá za deň alebo 3 jedlá za deň, ignorovať hlad a neviem čo. Osobne som si prešiel týmito vecami tiež. A ako sama spomínaš, veriť sama sebe je veľký problém pre niektorých z nás. A pre väčšinu z nás, aj, že vieme, čo je dobre, vždy sa dáva ľahšie rada niekomu inému, ako sami sebe, alebo máme také tie pochybnosti o samých sebe, že možno áno, možno nie, ale čo? A je to ovplyvnené aj tými predchádzajúcimi skúsenosťami a programami, ktoré máš zaužívané za tie roky v hlave. A to je... Prečo je ťažké robiť zmeny v tomto smere? Keď aj vieš, že čo treba spraviť, ale dodržať to je dosť ťažké, pokiaľ sa od toho nevieš odosobniť. Dáva to zmysel zatiaľ? Určite. Určite. Ja vlastne už som sa teďka dostala do tej situácie, že si myslím, že nechci ty věci jako lámat přes koleno a mě strašně vyhovuje, že po nějakých 30 letech, mám 4 děti teda, a po nějakých 30 letech jsem se dostala do toho, že jim tak, že mě to neobtěžuje. Jo, že už neobtěžuju sama sebe, dokážu jíst vlastně normálně, pravidelně, nemyslím celý den na jídlo, nemyslím na něj vlastně vůbec. Jo? To je super. Jim prostě... Jo, to je pro mě jako obrovský, obrovský bonus. A vlastně bych se chtěla zeptat, jestli já inteligence jako nástroj slepé vůle. Jo? Vždycky něco přijde, já si uvědomím, že to dělám proto, ono to pak zpětně viděno není vůbec proto, je to kvůli něčemu úplně jinému. Ale ten běh bych si hrozně ráda zachovala, protože mě opravdu udržuje mentálně v pořádku. A chtěla jsem se prostě zeptat, jestli si myslíš, že je nějaký rozmezí, třeba kalorický rozmezí, kdy člověk vlastně nemusí počítat kalorie, může tam mít klidně 500 kalorií, ale že to tělo, když bude neustále v nějakém přirozeném pohybu, že si vlastně nějakým způsobem pomůže. Jo, protože já, kdybyž budu mít tuhle informaci, tak já vlastně potom se nebudu nervovat, nebudu počítat kalorie a řeknu si, dobře, dneska mám hlad, asi je to teda v pořádku, že mám hlad. Asi to tělo jako se chce najíst. A nebo jestli si člověk prostě lže do kapsy a je lepší, když prostě se neustále nějakým způsobem hlídá. Jo, protože u mě to pak vlastně spadá do toho cyklu tý obsedantní psychózy, furt si to hlídá, a když si to nepohlídám, tak mám strach, že jsem něco vlastně jako zkazila. Jo? A z toho se já potřebuji nějakým způsobem dostat, ale vůbec nevím jak. No. To, co popisuješ, to je v podstatě, co řešil jsem to dnes, včera s viacerými lidmi. Ináč povedané, že ako sa naučiť veriť svojmu telu, čo sa týka stravovania.
A je to hlavne založené na tom, že tí ľudia, ktorí to dlho počítali kalórie alebo tak, tak potom, keď to robíš v podstate nesprávne, to znamená, že len sa pozeráš na tie kalórie, tak si môžeš vytvoriť také tú nedôveru k svojmu telu. Že neverím svojim pocitom. Našťastie nemôže sa stať, že dajme tomu, že by si sa vyhľadovala, alebo neviem o takých prípadoch, že by si sa, pokiaľ nemáš psychologickú poruchu vyslovene nejakú, vyhľadovala na smrť, hej. To znamená, že je úplne prirodzené, že niekedy máme väčší pocit hladu, niekedy menší pocit hladu. A aj keď pracujem, dajme tomu, so športovcami, tak je to o tom načúvaní svojmu telu, že máme, dajme tomu, nejaké predpísané veci. Predpísané. Máme nejaké tabuľkové hodnoty, hej, že zhruba, ako si spomínala, nejaké to rozmedzie a to sú odporúčania. A potom pracuješ na tom, že ako počúvať svoje telo, čo sa týka napríklad, hej, že dobrým signálom je to, že nemyslíš stále na to jedlo, to znamená, že máš pravdepodobne dostatok tých živín. Sú ľudia, ktorí reagujú rôznym spôsobom na stres. Hej, že napríklad to, čo popisuješ, že máš, nazvime to anorektické sklony, a to by sa dalo, ak to správne chápem, že keď si vystresovaná, tak máš tendenciu nejesť. Spíš, no, rozhodně nezajídám stres, jo, ale spíš je to tak, že nemám problém nejíst, kdykoliv si řeknu. Je to vlastně taková sebekázeň, že mi to nedělá problém, ale nikdy jsem se s tím nedostala do problému, naštěstí. Jo, jako nebyla jsem nikdy v problému anorexie, ale jako cítím, že ta mysl taková je prostě. Hej, Jo, neřeším, já tím neřeším problémy, ale pokud bych chtěla zhubnout a chtěla bych radikálně, tak by mi nedělalo problém nejíst. Tak to áno. myslím. No, ja som tiež taký, ale navyše, že napríklad viem, že moje telo reaguje, teda dám ti príklad na mne, že keď som v strese alebo mám veľa tréningov a tak ďalej, tak skôr ja nemám pocit hladu. Já taky ne, no. Ano. No a to je v podstate, niektorí ľudia, alebo väčšina ľudí reaguje skôr opačne, že ten stres z tréningov a tak ďalej majú zvýšený pocit hladu. Toto je viac menej geneticky dané. Hej? Čiže keď si tohoto vedomá, tak potom tam zaraďuje v podstate opačný prístup. A tam je, že proste viem, že keď som si odbehol 20 kilometrov, aj keď nie som hladný, tak asi by som si mal dať možno dneska viac. Alebo teda, hej. Čiže je to Jasne. o takejto práci, ale v podstate je to, v princípe je to jednoduché, hej, že hlavne je to o tom uvedomení si, že za to, že nie som hladná a mám ten výdaj, plus podľa toho, čo vravíš, ty si aj v rámci práci na nohách alebo tak, že si v živote aktívna, tak jednoducho tomu telu dopriať, hej, ale neznamená to tiež na druhej strane, že tlačí do seba a že ti dá vrasanie a tak ďalej. No, jednoducho, ale čo sa týka pocitu hladu, je tam viacero faktorov, ktoré do toho môžu vchádzať. Pokiaľ nemáš nejaké problémy, vieš, že čo nepriberáš, nechudneš rapidne, necítiš sa vyšťavená a tak ďalej, ale si spomínal, že sa cítiš byť viac unavená. Áno. No tak ja by som ti navrhol, že zaradiť ešte jedno jedlo za deň. Jo. Nejaký snack Jasne. alebo Jo, niečo protože i vlastně podobné. Jo, protože to, co mi vlastně fungovalo, tak to se zastavilo a teďka de facto rok jsem na tom stejně, jim přirozeně jsem na tom stejně, neschudnu, nepřiberu, je to pořád stabilní. Ale jsem unavená a když si dám nějaký delší běh, tak prostě se to, i když je pomalý, jo, tak se to potom ukáže na tom, že prostě jsem unavená, no. Jasné, a počas tých dlhých behov si niečo dávaš? Nedávám, většinou ne, protože jako nemám potřebu, do těch 20 kilometrů nemám potřebu ani jídla, ani pití. Pak když jdu třeba na 50 kilometrů, tak jo, tak mám sebou prostě
věci, jo, ale Hej. do těch 20 si to většinou neberu, no. Vieš čo, ja by som ti navrhol, že keď ideš hocičo na 10, tak už by som si niečo dával, lebo v podstate aj keď so športom sami riešime, tak potom je to niekedy ťažšie dobiehať počas dňa. A preto napríklad, keď ideš aj na taký ten long run, hej, že máš okolo tých 20, tak jednoducho je oveľa lepšie, keď to budeš doplňať priebežne počas behu, hej. Nejaké Jasný. proste cukry. Je jednoduché, je to ľahko stráviteľné a určite ti to pomôže s energiou, aj s pocitmi, aj jednoducho možno ti to vyrieši celkovo ten problém, hej, že a súvisí to aj s tým, hej, že teraz proste to tiež dávaš si to kvôli tomu, nie, že kvôli tomu, že si hladná, alebo nie, jednoducho vtedy toto telo aj využije a potrebuje. Takže Danieli, moc děkuju. Já čo si si zobrala z našeho rozhovoru? vlastně já mám jako velké množství, já jsem schopná pojmout velké množství informací, což nemusí být vždycky jako optimální. A hledám si zdroje, nepojímám všechno, nejsem takový jako hr někam a hned to přijmout. Fakt, protože i ty knížky, co jsem vlastně napsala o pečení a o mlíka, jako o sýrech a tak dále, tak to je všechno jenom o rešeržích, jo? Takže já si hledám zdroje, ale nevěřím si, no. Takže já, i když si najdu vlastně ze svého pohledu nejlepší řešení a vyrešeržuju si ho, zjistím, že to je v pořádku, tak vlastně si dokážu naimportovat tu myšlenku, že to jako nedělám správně. To znamená, že když mi někdo, o kom já jsem přesvědčená, teďka o tobě řekne, že je dobrý, pokud bych zařadila další jídlo, tak mám jako lepší pocit s tím, když to zkusím. Jo, že tomu víc, že si pak prostě víc důvěřuju a protože pokud by k tomuhle nedošlo, tak já to budu od prvního dne negovat a budu hledat stále, jestli je to dobře, není to dobře a vlastně se vystresuju úplně nesmysl takovouhle věcí, úplně jako zbytečně. Přitom na tom tak moc nezáleží. Hej. Takže pro mě je spíš ta podpora prostě někoho, kdo se vlastně s těma věcma setkává, vidím to i u sebe, že ve svém oboru, když se člověk setkává se stále stejnou situací, tak ví, jak poradit a já jako tu důvěru v tohle mám, takže mám potom lepší pocit z toho, když to udělám a myslím si, že to je pak přirozenější, jo? Že si člověk prostě nevymyslí něco, čemu vlastně nevěří a tím pádem je to odsouzeno jako předem k neúspěchu, no. Hej, no, je to ťažké, dá sa povedať, ako taký ten self-coaching, alebo Jo. respektívne búrať si nejaké tie svoje vlastné, či už presvedčenia, alebo niečo, že stretávam sa s tým tiež sám so sebou. Takže viem, o čom hovoríš, ale toto, čo spomínaš, vravím, o tomto počúvam každý deň, hej, čiže určite pridaj jedlo do toho, alebo teda sacharidy, to môže byť voda s cukrom, hej, normálne voda s cukrom počas dlhého behu, alebo tak, že jednoducho, aby si tam dostala do seba nejaké tie, či už kalórie a tak ďalej, lebo zbytočne sa trápiš, hej, že proste takýmto spôsobom pridaj možno jedno jedlo za deň, skús to na týždeň, na dva pozoruj, hej, že proste či budeš mať viac energie. Moc je to jako úplně logický, tak moc děkuju. Takže ako vidíte, toto je taký častý problém a to riešenie nie je v nejakých väčšinou informáciách, ale v tom, ako človek k tomu pristupuje sám. A máme také tie svoje zaužívané zvyky a myšlienkové pochody. Ťažko sa nám ich búra samotným. Takže na to by som chcel poukázať vlastne, že niekedy je dobré mať podporu. Že čo robíme v coachingu je, že väčšinou identifikujeme podobné návyky alebo myšlienkové pochody alebo ináč povedané myšlienkové vzorce, zaužívané veci, ktorým veríme,
nemusia byť celkom pravdivé. A potom ich následne trošku nabúrať alebo otestovať, či sú vlastne pravdivé. No veľa vecí, ktorým veríme, neuvedomujeme si to, ale nám neslúžia, nás obmedzujú. Možno aj keď sú pravdivé, ale sú obmedzujúce. Takže to je prvá časť. A druhá časť, že nájsť si jednoduchý malý krôčik. Hej, že napríklad v tomto prípade by to mohlo byť to počas behu zaradiť jednoduché cukry. Nič veľké. Hej. Ten long run bude možno raz alebo dvakrát do týždňa nad 10 kilometrov. Je to maličká zmena, ale pre človeka, ktorý sa toho bojí z nejakého dôvodu alebo má voči tomu rešpekt alebo neverí si, to môže byť dosť zastrašujúce. Pokiaľ máš teda aj ty nejaký podobný problém, hľadáš k tomu riešenie, využi tento 15-minútový hovor, konzultáciu so mnou a pokiaľ môžem, budem sa ti snažiť poradiť a pokiaľ budem vidieť, že je tam priestor na ďalšiu spoluprácu a pokiaľ ty budeš potrebovať ďalšiu spoluprácu, podporu vo mne, pretože sám sa neposúvaš ďalej, že vidíš, že samému ti to nejde aj napriek tomu, že máš všetky informácie, rád ti pomôžem, môžeme sa baviť o tom, že ako môžeme spolupracovať.